bych se vás hrozně ráda zeptala, už jste tady někdy v Lysé nad Labem vystupoval? Jistě, vystupoval jsem, ale nebylo to nedávno, protože to bylo dávnější, ještě když jsme účinkovali s kapelou Limit. A na takéto akci jsem tu nevystupoval ještě. A teď mi řekněte, máte také blízko ke sportu? Sportujete, děláte nějaký hrávám sport? Hrávám fotbal, někdy i za Amforu. To je ten tým hercov a zpěvákov a jsou tam aj normální futbalisti, kteří jsou asi základní úplně, jinak bychom nevyhrávali. Takže občas si zahrám, rád mám sport. A myslíte si, že sport je to takový zdravý duch, jak se říká, je to skutečně tak? No tak já si myslím, že asi s tím vrcholovým sportem, kde se stupňují nároky, je to asi trošku také, že tam sa dá o tom polemizovať, že? A to asi športovci vedia, že keď chcú dosahovať výborné výsledky, tak samozrejme, že môže to niekedy pri nejakej smole ohroziť aj zdravie. Ale to je zase tak, ja myslím so všetkým, že keď človek niečo robí fanaticky, keď budete spievať 10 hodín denne, tak takisto to bude s hlasom aj so všetkým. Takže taky by to mohlo ublížiť tomu zdraví asi? Mohlo, no ale to je to, že vrcholné výsledky sa nedajú dosiahnuť len tak. To sa musí skutočne robiť s násadením a samozrejme, že je rozdiel medzi vrcholovým športom a víťazstvom na olympiáde a rozdiel len si tak zabehať. Ako, alebo jak ja hrám fotbal a dávam pozor, aby ma nekopli. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo len. No tak požičaj mi nádej, dvakrát si ju vrátim späť. Sledovala taky váš program, strašně se mi to líbilo, měl jste obrovský aplaus a ta poslední, myslím, že to byla poslední písnička taková, že se vrátíte zas, vrátíte se k tomu. Ano, jistě, rád se vrátím. Takže se vám tady líbilo. Ano, jistě, když mě zavolají, tak jsem tu. Takže my vám popřejeme teďka asi šťastnou cestu domů, abyste v pořádku dojel a hlavně hodně hezkých písniček, no a samozřejmě, abyste se k nám tedy zase vrátil do Lysé nad Labem. Děkujem pěkně, dovidenia, naschledanou.